se jmenuje nové CDčko hravých a neposledních písniček Lenky Pospíšilové. V různorodých aranžích Lucie a Matěže Dajčarových uslyšíte housle, flétny, kytaru, harmoniku, basu, xylofony a další orfovské nástroje. V neposlední řadě také vynikající dětský sbor Pražskou kantilénu. Země, oheň, voda, vzduch. Ilustrace k písničkám vytvořil Zbyněk Hraba. CDčko jsme slavnostně představili v listopadu a k motrou mu byla divadelní improvizátorka a klaunka Jana Machalíková. CDčko jsme nahráli z vlastního nadšení a vydali na vlastní náklady. Kdo k nám soupí, neprohloupí, něco koupí pro radost, pro babičky. Můžete si ho objednávat přímo u nás na adrese zbynek.hraba@seznam.cz za 250 korun a poštovné. Písničky vás určitě rozhýbou a rozespívají. Zkrátka je to ideální dárek pro vaše blízké.